Byl jeden král a měl tři syny. A když ti tři synové dorostli, rozboleli toho krále oči tak, že nemohl ani na boží světlo hledět a nikdo mu nevěděl rady ani pomoci. Jednou v noci zdálo se tomu králi, kdyby dostal živé vody a tou si oči umyl, že by se uzdravil. I povolal k sobě své tři syny a řekl jim: milí synové, zdálo se mi, že bych se uzdravil, kdybych se umyl živou vodou. Kdo mi z vás pro ní půjde? Já, volali všichni tři synové. Milé děti, všichni tři nemůžete jít, jsem starý a nemocný. Jdi ty, nejstarší synu můj, tobě to náleží právem. Nejstarší syn chystal se hned na cestu, vybral si dobrého koně, nabral si z pokladu královského mnoho zlata a stříbra, dal otci s Bohem a jel. Jel tři dny pořád, až přijel do nějakého velkého města. A že byl unaven a to město se mu líbilo, chtěl si tu některý den odpočinout. Přijde do hospody, vidí tu tři krásné panny, hráli spolu v kostky. Královice k ním postavil, díval se a velice se mu ta hra zalíbila. Tu jedna ta panna k němu povídá: nechceš-li si s námi taky vsadit? Královice nedal pobízet a začal hrát a hrál, až všecko své zlato a stříbro prohrál. Potom vsadil svého koně a prohrál zas. A když už neměl nic, co by vsadil, řekla ta panna: budeme hrát jeden o druhého. Vyhraješ-li ty, budeme tvoje i všecko, co je našeho. Vyhrajeme-li my, budeš ty náš. Královic k tomu svolil, vzal kostky, zamíchal, hodil na stůl a prohrál sebe samého. Král doma čekal, ale syna se dočkat nemohl a s očima bylo pořád hůř a hůř. Tu přišel k němu mladší syn a řekl: otče, nech, abych já ti pro živou vodu jel. Jeď, synu můj, pán Bůh tě doprovoď. Královic si osedlal dobrého koně, nabral si zlata a stříbra a jel. Jel zase tou cestou, až přijel třetí den taky do toho velkého města a že byl unaven, chtěl si tu odpočinout. Přijde do hospody, vidí tři krásné panny v kostky hrát, královice k ním postavil, začal s nimi hrát a prohrál zase všecko. Svého koně a taky sebe sám. Král zase dlouho čekal a když se nemoc jeho den ode dne horšila, řekl jemu nejmladší syn: otče, dovol, abych já ti pro živou vodu jel. Může být, že se tam někde s bratry sejdu a přivedu je sebou. Kdo ví, co se tam mým synům přihodilo. A kdybys i ty mi odešel a někde zahynul, kdo by mne potom potěšil v mém zármutku? Ale syn prosil neustále, až mu král konečně dal povolení. Královic bez meškání si osedlal svého dobrého koně Siváka a vzal si z pokladu otcova jenom tolik, co myslel, že bude nejvíc potřebovat, a vydal se na cestu. Když přijel do toho města, kde bratři jeho zůstali, město se mu líbilo, ale přece se tu nezdržel. Vzpomněl si na otce, že doma na něho čeká a každý den počítá, kdy se vrátí, a jel dál. Potom po několika dnech viděl před sebou jiné město. Musel na most přes hluboký příkop, ale tu před tím mostem začal se mu najednou kůň Sivák spínat a živou mocí nechtěl přejít. Královic z něho skočí, aby se podíval, co by to bylo. A tu vidí podle mostu ve příkopě mrtvé lidské tělo. Královic ptal se těch lidí, co přicházeli z města, proč to tělo nepochovají. Byl to dlužník, řekl jeden, zemřel a nezaplatil. A takového každého vhodíme pro výstrahu do příkopu, aby ho krkavci a vlci sežrali. A co kdyby někdo za něho dluhy zaplatil? Otázal se Královic. No pak bychom ho slušně pochovali jako jiného, odpověděl ten člověk. Královic přijel do města, zaplatil za toho neboštíka dluhy a dal ho pochovat. Z toho města přijel pak do velikého lesa.
Tu se k němu přitovarišil veliký šedivý vlk a lichotil se k němu jako pes. Královic vytáhl meč a chtěl vlka zabít. Nech meč v pochvě a vem mne sebou. Budeš mne potřebovat. Vím, kam jedeš a chci ti pomáhat radou i skutkem. Královic zastrčil meč do pochvy a vzal vlka sebou. Potom přišli v lese na krásnou velikou louku a tu povídá vlk. Pusť koně svého siváka po té louce, ať se pase, nežli se vrátíme, a vsedni na mne, já tě ponesu. Královic sedl na vlka a vlk se s ním vznesl do povětří. Huňatým ohnem vesloval a letěli přes hory doly, až přiletěli na jednu horu. Ta hora byla křišťálová a na ní zámek z čistého stříbra. Tu povídá vlk. Máš hodinu času, jdi do toho zámku. Na dvoře najdeš dvě studnice, mají zlaté okovy. V té nalevo je mrtvá voda, v té napravo je voda živá. Naber ze studnice vpravo a nikde se nemeškej. Hleď, abys tu zase byl dřív, než mine hodina, sic bude s tebou zle. Královic šel do zámku a na dvoře vpravo navážil ze studně živé vody, nabral do lahvice, schoval ji a chtěl zase odtud odejít. Tu se ale rozmyslil a povídá si, co by to bylo, abych já byl ve stříbrném zámku a neviděl ani, co je v něm. Obrátil se a šel do zámku. V prvním pokoji viděl u dveří ležet na stráži hrozného draka. Měl 12 hlav, ale spal. V druhém pokoji bylo 12 krásných panen. Leželi jedna podle druhé na stříbrných postýlkách a všecky spali. Přijde do třetího pokoje a tu vidí jednu panu samotnou. Byla tak krásná, že se to nedá ani slovy vyslovit. Spala na zlatém loži, měla na hlavě zlatou korunu a stříbrný pás ležel na stole podle ní. Královic u ní stál jako u vytržení a byl by tu ještě dlouho stál, kdyby vlk nedával znamení, aby odtud pospíšil. Královic odepjal rychle svůj stříbrný pás a položil na stůl a pás té panny vzal sebou. A sotva, že na vlka vsedl a vlk se vznesl do povětří, tu strhla se ve hradě veliká bouře a 12hlavý drak se hnal za nimi a brzy je dohonil. Ale tu královic vytasil svůj meč a utěl jednou ranou drakovi křídlo. Drak padl z oblak dolů do moře. Když pak zase v lese přišli na to místo, kde královic toho vlka našel, řekl jemu vlk. Měj se dobře, musím tě opustit. Děkuji ti za tu službu, co jsi mi prokázal. Nebo věz, že jsem já duch onoho neboštíka, za kterého z dluhy zaplatil a dal ho pochovat. A proto jsem se ti musel odsloužit. Však prve, nežli odejdu, vezmi ještě dobrou radu. Nekupuj na cestě žádné maso od šibenice, sic bude s tebou zle. Poté se vlk ztratil. Královic jel dál, až přijel k tomu městu, kde bratři jeho zůstali. I vidí, že se tu z brány hrne veliký zástup lidí. Pobodl svého koně siváka a zeptal se jednoho, co to znamená. Vedou tu dva na šibenici, řekl ten člověk. Prohráli sami sebe v kostkách a chtěli utéct. Když je přivedli blíž, viděl královic, že jsou to jeho bratři. Ti ho taky hned poznali, padli na kolena a prosili ho pro všecko, co jim na světě milého, aby je vykoupil. Královic hned za ně zaplatil a vzal je sebou. Na cestě se ho bratři ptali, jak bratře, nesešli otci živou vodu? Nesu. Buď pán Bůh pochválen, že jsi dobře pořídil, ale měli jen na jazyku med, v srdci byl jed. Záviděli mu to štěstí a taky se báli, aby bratr nepověděl otci, jak špatně se zachovali. Tu se umluvili po straně mezi sebou, aby ho o tu živou vodu připravili a doma před otcem očernili.
přemluvili ho, aby zůstal s nimi v jednom městě na cestě přes noc. Jedeš ve dne v noci, nikdy si neodpočineš, mohl bys ublížit svému zdraví a otec by se zarmoutil. V noci, když bratr spal, vzali mu jeho lahvici s živou vodou a dali mu na to místo jinou, taky takovou lahvici, ale byla v ní voda otrávená. Když přijeli domů, šel hned ten třetí královic k otci a s radostí mu podával svou lahvici. Tu máš, milý otče, co si žádal, a budiš zdrav. Nevěř mu, otče, je podvodník a zrádce, chce tě otrávit. Na cestě jsme ho vykoupili od šibenice, když jsme se vraceli s živou vodou. Nevěříš-li nám, zkus tu jeho vodu na psu a uhlídáš. Král poručil, aby té vody dali psovi. Pes na místě hned zahynul. Pak vyndali ti dva bratři lahvici, co vzali svému třetímu bratru, postříkli z ní vodou toho mrtvého psa a pes byl hned zase živ a zdráv. Tu se král náramně rozněval na svého nejmladšího syna, poručil, aby ho zazdili do věže. Když královic ve věži zazděný seděl a přemýšlel o tom, co se s ním přihodilo, vzpomněl si taky na slova Vlkova, že mu radil, aby nekupoval na cestě masa od šibenice. Kéž jsem byl tebe poslechl, nemusel bych tu co zločinec hanebně hladem zahynout. Nezahyneš. Zlost mnoho může, ale pravda zvítězí. Buď dobré mysli a posilni se. Ode dneška budu tě navštěvovat každou noc, dokud hodina vysvobození tvého nevyprší. Byl to ten vlk. No a my se zatím podíváme do stříbrného zámku, co se tam děje. Když královic z toho zámku odejel a na cestě 12hlavého draka do moře srazil, procítla ta královna na zlatém loži i všech jejich 12 panen se ze sna probudilo. Celá ta holá křišťálová hora zazelenala se radostí a kolem ní, kde dřív byla poušť, povstalo veliké krásné město a v něm bylo plno lidí a všichni plesali a výskali, že ze svého zakletí jsou vysvobozeni a toho draka zproštění. Brzy potom dostala ta královna krásného synáčka a ten rostl vůči hledě ne po rocích, ale pod nich. A když už mu bylo 7 let, našel mezi poklady matky své v jedné zlaté skříni ten stříbrný pás, co královic tam zanechal. Vzal ho a šel k matce a ptal se jí. Matičko, co je to? To je otce tvého pás. A kde je můj otec, abych ho znal? Počkej, přijde, pošlu pro něj. Ta královna byla veliká a mocná panovnice, všichni králové a knížata báli se jí. Věděla dobře, kdo ve stříbrném zámku byl. Poznala to po znamení, co na tom pasu bylo vyryto. Sedla a napsala psaní tomu králi, otci těch 3 synů, a bylo takto psáno. Pošli mi sem bez prodlení toho svého syna, který ti z mého stříbrného zámku přinesl živé vody. Když král to psaní přečetl, zavolal k sobě své 2 syny a oznámil jim, co královna poroučí. Synové sice se zarazili, ale aby se neprozradili, nabízeli se oba 2, že k té královně pojedou. Myslili si, že ji taky tak oklamají jako otce. Jeď ty, starší synu můj, tobě to náleží právem. Ten starší tedy jel, až přijel šťastně ke stříbrnému zámku. Do toho zámku byly 2 brány a 2 mosty, jeden železný a 2 zlatý. Synáček té královny hleděl oknem a jak toho královice uhlídal, volal na matku. Matičko, matičko, už jede můj otec. A kudy jede, synu můj? Jede po železnému mostě. To není tvůj otec. Tvůj otec nešetřil pro živou vodu svého života a taky by toho zlata na mostě nešetřil. Když pak ten královic vstoupil před královnu, zeptala se ho, co jsi viděl v mém zámku, když jsi tu byl pro živou vodu?
Královic nevěděl, co na to odpovědět. Zrádce si a podvodník, zazděte ho do věže. Potom napsala druhé psaní tomu králi. Pošli mi sem jiného syna. Syn, kterého poslal, je zrádce a podvodník. Král hned zavolal svého druhého syna a ptal se ho, zdali skutečně pro tu živou vodu byl. Byl jsem, otče, a pojedu bez prodlení ke královně. Byl schytralý a myslel si, že přece ještě královnu ošidí. Když přijížděl ke stříbrnému zámku, hleděl synáček té královny oknem a volal na matku. Matičko, matičko, už jede můj otec. Kudy jede? Jede po železném mostě. To není tvůj otec. Tvůj otec nešetřil pro živou vodu svého života, taky by toho zlata na mostě nešetřil. A když královic před ním stoupil, ptala se ho zas, co viděl v zámku, když pro tu živou vodu byl. Královic odpověděl, že viděl mnoho panstva a mnoho služebníků. Lžeš, zrádce si a podvodník, zazděte ho do věže. Potom napsala třetí psaní tomu králi. Je-li ti milé tvé království i tvá hlava, pošli mi sem bez meškání svého syna, ale toho, který skutečně v mém stříbrném zámku byl a přinesl ti z něho živé vody. Oba dva synové, které si mi poslal, byli zrádci a podvodníci a vzali za své. Ubohý král zůstal jako hromem umráčený. Viděl, že byl od těch dvou synů hanebně oklamán a na smrt hormoutilo, že svého nejmladšího syna tak kvapně odsoudil prve, než ho vyslechnul. Odhodlal se, že jí pošle jeho kosti. Hned rozkázal, aby tu věž prolomili a kosti syna jeho sebrali. Když zedníci to zazdění odebrali, tu zazděný královic vyskočil ven a běžel k otci, padl mu okolo krku a vypravoval, jak se všecko skutečně stalo a jak byl od smrti zachován. Starý král prosil ho, aby mu odpustil a hned mu taky oznámil, co se jeho zlým bratřím přihodilo a co královna žádá. Královic, jak to slyšel, radosti vyskočil a hned si osedlal svého koně siváka, rozloučil se s otcem a jel. Synáček té královny stal zase u okna a když viděl toho královice přijíždět, vykřikl: Matičko, matičko, už jede můj otec. Kudy jede, synu můj? Jede po zlatém mostě, až kusy zlata z mostu lítají. Tento je tvůj otec. Neřekla-li jsem, že nebude šetřit zlata na mostě, když nešetřil pro živou vodu svého života? A když se královic před ní dostavil, vyndal na důkaz toho její vlastní stříbrný pás, co tehdáž se stolu vzal a namísto něho svůj položil. Což tu bylo radosti a plesání. Hned taky poslali pro toho starého krále a ten, když přijel, plakal radosti jako dítě. Tu dala královna vystrojit veliké slavné hody, trvaly 14 dní. Propustila všechny vězně v celém království na svobodu a mladý král zaplatil všechny dluhy, co kdo komu byl povinen. Škoda přeškoda, že už je tomu tak dávno. Kdyby to bylo dnes, mnohému dlužníku i mnohému věřiteli spadl by z hlavy kámen. Měl na peci pán.